Dobrý den, je tady další čtení v Kopce, tentokrát se spisovatelkou Pavlou Horákovou. Dobrý den. Dobrý den. Jak když dovolíte, tak musím zmínit, že hlavním partnerem dnes je technologie hlavního města Prahy a partnerem Pražská plynárenská. Takže děkujeme. No a samozřejmě pod záštitou magistrátu hlavního města Prahy. Já vás krátce představím, když dovolíte. Vy jste v letech 1993 až 2000 vystudovala překladatelství a tlumočnictví a serbistiku, od slova Srbsko, abychom upřesnili, na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Od roku 1997 překládáte ze srbštiny a angličtiny, například i knihy Kurta Voneguta. V roce 2000 jste obdržela tvůrčí odměnu obce překladatelů za překlad knihy Tejmy Janovicové nebo Tamy Janovicové. Já vlastně pořádně nevím. Jak se čte, nám neřekla, Otroci New Yorku. V letech 2001 až 2007 jste pracovala jako redaktorka anglického vysílání Českého rozhlasu 7. Mezi lety 2004 až 2010 jste působila jako překladatelka pro Mezinárodní filmový festival Karlovy Vary. Doposud pracujete jako redaktorka festivalového magazínu. Pokud nějaký festival bude, tak bude i magazín, lze předpokládat. Asi nebude magazín, ale nebudeme prozrazovat. Všechno se mění, uvidíme, jak to dopadne s tím naším přítelem covidem. A připravujete také pořady pro Český rozhlas Vltava. No a to nejdůležitější, získala jste v roce 2019 cenu Magnesia Litera za prózu Teorie podivnosti. Je to tak? Je to tak. No ale dneska se budeme bavit o vaší nový nové knížce, která vychází ze zápisků vaší babičky, tak, nebo prababičky. Prababičky. Tak kde byl ten první impuls, jak jste na to přišla? Našla jste její zápisky někde v písemnostech na půdě? Jak to bylo? Ona napsala na sklonku života obsáhlé paměti, napsala je do několika sešitů rukou a ty paměti moje babička, její dcera, přepsala někdy v 60. letech na stroji. A ty strojopisy, těch existuje několik. Babička je předala svým sourozencům, svým dětem taky. A ty byly v rodině. To byly takové desky plné průklepových papírů popsaných těmi pamětmi. No a já jsem na to přišla, že je máme doma až celkem v pozdním věku. A přečetla jsem je a byla jsem absolutně uchvácená tou krásou toho jazyka, hloubkou, jejím postřehem i vlastně obsahem toho vyprávění, které se odehrává z valné většiny na moravském Slovácku, což je pro nás tady v Praze exotická krajina, navíc na začátku 20. století, to prostě je pohádka. No, to právě se chci, já teda prozradím, že prababička byla z Kozolídek a já bydlím doposud. Asi 10 kilometrů vedle taky na moravském Slovácku, takže se chci zeptat, vím, jak moje babička mluvila. My třeba velké nad Veličkou nemáme R, místo L máme U, dělal a tak dál. Jaký to byl jazyk, kterým psala vaše prababička? Ona byla velmi sečtělá, takže ona ovládala dokonale spisovnou češtinu, ale byla si dobře vědomá koloritu toho nářečí, kterým samozřejmě mluvila doma s rodiči, se svými dětmi, se sousedkami, takže ona v tom textu prolíná tu spisovnou vypravěčskou řeč se třeba s přímou řečí v tom nářečí, anebo když se nějak rozohní a chce tomu svému vyprávění dodat jiskru a nějakou takovou jako barvu, tak přeskočí do toho nářečí a plynule se zase vrátí do spisovné češtiny a je to opravdu lahůdka to číst pro někoho, kdo do toho nářečí trochu pronikl, jako já jí neumím mluvit, ale rozumím mu, tak si to strašně užívám. A přizpůsobila jste se taky, abyste tomu dodala ten ráz té krajiny, jemně zakomponujete to moravskoslovácké nářečí, nebo už je to čistá spisovna? Já se do toho vůbec nepouštím, to na to nemám ani jako schopnosti, ani právo. Já jsem ty paměti tak jako prolnula vyprávěním současné vypravěčky. Moje prababička se narodila v roce 1898 a ta druhá současná vypravěčka se narodila v roce 1990, takže skoro o 100 let později. A ona má ty paměti k dispozici a komentuje je, cituje z nich, takže se tam prolínají vlastně dvě vypravěčské linie, dvě historické linie. A teď mi řekněte,
Stupidní otázka, o čem to je? Je to chronologicky zaznamenávaný život a to, co život přináší vaší babičky? Ty paměti takhle její vypadají, ano, ona začne svým vyprávěním o svém tatínkovi, pokračuje o svém dětství, o svých sestrách, bratrech, mamince, sousedství a potom taky o svých cestách do Vídně, o svém pobytu v Brně, kde sloužila za svobodna, potom svatba a tak dál a další život, její vlastní děti, první světová válka, druhá světová válka, všechno se tam dostane. Takže dozvíme se, jak třeba prožívala ta generace první světovou válkou, meziválečnou, druhou. Ano, ano, vlastně jsou to tak jako trochu dějiny českých zemí a později Československa, na tom ilustrované vlastně tímhletím životem té jedné obyčejné ženy ze Slovácka. No a potom ta druhá linie se odehrává v roce 2020, takže si můžeme domyslet, co se tam všechno odrazí z té naší současnosti, nedávné, vlastně nedávné minulosti. Když jste to četla, tak člověk má povědomí samozřejmě, jak to asi bylo ve 30. letech, jaká byla ta první světová válka. Překvapilo vás na tom něco, co vás nejvíc, určitě předpokládám, že mnoho věcí, co nejvíc? Já, když jsem to četla poprvé, tak jsem byla téměř nedotčená nějakou jako historickým vzděláním a pokaždé, když to čtu znova, tak znova a znova nacházím nové nějaké jako překvapivé skutečnosti pro sebe. A mě nejvíc překvapilo to, že vlastně ten život na té moravské vesnici, který my si možná dnes idealizujeme, jak se říká, tehdy byl svět ještě v pořádku, rodinné vztahy byly čisté, neskažené, lidé byli poctiví, zbožní, že to vůbec tak nebylo. Že vlastně možná čím jsou ty vztahy těsnější, čím víc si lidé vidí do talíře, tím víc existuje nějaké nevraživosti, závisti, nenávisti a to, co tam popisuje, tak to není jenom třeba nějaké nevěry nebo podvody, krádeže, ale i vraždy, domácí násilí, svádění kněží a prostě vůbec všechny možné nepravosti, které se samozřejmě nejvíc projevují v nějakých mezních situacích nebo v nějakých vypjatých dějinných situacích, jako jsou ty války třeba, tak tam se ty charaktery velmi projevily a taky po komunistickém převratu v roce 48 taky tam popisuje velmi, jak se ti lidé vybarvili a vesměs také ti, kteří už se nějak projevovali za té druhé světové války. Zeptám se na to, jestli se tam objevuje fenomén toho našeho kraje Moravského Slovácka a Slivovice. Trochu. No, ona jako žena asi moc tomu pití nedala a je taková, ona byla taková velmi, jaksi, velmi zbožná, velmi, velmi spořádaná a velmi, si myslím, soudila lidi za nespořádanost. Takže se tam objevuje řada jako alkoholiků i alkoholiček v tom vyprávění, ale vždycky je to jako pití je špatné, alkohol je metla, takže v tomhle smyslu není to taková ta jako ta bodrá přátelská Slivovice, ale je to ta metla. Moje babička to měla stejně. Taky považovala za metlu a nikdy nepila z toho kraje. Už jste věděla, když jste si to přečetla, čím začnete? Vůbec ne, vůbec ne. Já jsem, ono to je 350 stránek, to je strašně moc, to je tlustá kniha. A bylo mi jasné, že to nejde jen tak vzít a vydat, protože jednak by to nikoho nezajímalo, nějaké paměti, nějaké paní tamhle ze Slovácka a zároveň ono něco je spojité vyprávění a potom, když třeba už jí došla nit, tak se zase vrací k jednotlivým postavám z té vesnice a z okolí, jde po chalupách v těch kozojítkách a vzpomíná na ty lidi. Takže by to ani vlastně nešlo vydat jako celek. Takže já jsem věděla, že k tomu musím napsat nějaký komentář, nějaké takzvané oslí můstky a nevěděla jsem, jak na to. Měla jsem to přepsané doma od roku třeba 2007 a od té doby jsem si prostě lámala hlavu, co s tím. Pak jsem dokonce vybrala, dejme tomu, 100 stránek, které tvořily nějakou nějaké souvislé vyprávění se začátkem, koncem a nějakým dramatickým obloukem, ale pořád jsem nevěděla, jak k tomu přistoupit. Až to vlastně za mě rozlouskl pobyt ve Vídni můj. Já jsem v loni v lednu a v únoru byla ve Vídni na stipendiu
A tam mě vlastně došlo, že to je ta styčná, to je ten styčný bod, protože ta moje prababička Kateřina ve Vídni pobývala půl roku u své sestry. Ona tam měla tři starší provdané sestry. Takže já jsem chodila v té Vídni po jejich stopách, po těch památkách, které ona tam viděla, i hledala jsem i budovy, které ona zmiňuje v těch pamětech, které už nestojí, které třeba vzali za své požárem nebo bombardováním. A od toho jsem se vlastně odpíchla a zjistila jsem, že když budu mít současnou vypravěčku, takže tu můžu přivést i do Brna, můžu ji přivést i do těch Kozoidek a prostě vytvořit nějaký komentář. A zároveň to nejsem já, takže to břemeno toho komentáře není na mě, to jsem nechala nějaké cizí dívce. Já jenom v té souvislosti, vy jste někde řekla, myslím, že v Českém rozhlasu, že vás zajímá text, nikoli jeho autorka, když čtete, ale teď je vás teda autorka toho textu, což je ta vaše prababička, musela zajímat, tak jak to je? Samozřejmě, ale já pracuju s tím textem, jakože jsem nepátrala příliš po ní jako o sobě. Já jsem to vzala, že mám k dispozici teda ten hotový text, který napsala vlastně jako spisovatelka, a s tím textem já pracuju, protože ta moje hrdinka, ta moje druhá vypravěčka, o ní nic neví, ta se s ní taky nesetkala v životě, takže ona pracuje s textem. Takže vlastně pátrám po té osobě, po té Kateřině, jenom prostřednictvím toho textu. A nevedlo vás to k tomu, že jste začala pátrat po vašich předcích? Teď se to dá celkem snadno přes internet. Já jsem začala pátrat po předcích už dávno, takže mám jako rodokmen do všech stran zpracovaný, kam až jsem se dostala. Díky tomu, že jsou archivy digitalizované, tak už je to snazší. Takže v matrikách se dá listovat i z pohodlí domova, ale bohužel ta kozoidská matrika, respektive hroznolhocká, končí těsně před narozením téhle mojí prababičky, takže jsem si mohla najít jenom svatbu jejich rodičů a narození jejich sourozenců a dál už nevím, protože ta matrika zřejmě ještě není zveřejněná, protože je patrně ještě živá. Jenom vysvětlíme, Hroznolhocká znamená, že vedle Kozoidek je větší vesnice Hroznová Lhota. Ano, a tam byl kostel. Tam byl kostel a tam fara. Vlastně dodnes v Kozoidkách není kostel. Je tam takový svatý Martin, zrovna myslím. Malinký, moderní, se 70. moderní let, postavili, ale dřív tam skutečně. No. Nebývala tam ani škola, tu postavili až když ta moje prababička byla vlastně těsně po výjití školy. Ano, chodilo se pěšky do Hroznové. Chodila pěšky do Hroznové. Do školy. Já narazím ještě na jednu větu, kterou jste řekla v nějakém rozhovoru, kde tvrdíte, že my jako Češi jsme se kulturně a myšlenkově zapouzdřili. Co to znamená, že jako nás kultura jde bokem kolem nás, nebo že konzervativně na něčem? Spíš jsem to myslela ve vztahu ke světu, k Evropě. To jsem vlastně možná, někdo se mě ptal na odstavec, který se objevil v teorii podivnosti, kde jedna z těch postav jako přemýšlí o české povaze národní a říká tam, že dokud jsme byli součástí Rakouska, Uherska nebo Rakouska, tak jsme jako bychom mentálně oslovovali celý ten prostor té monarchie. Potom, když jsme se stali Československem, tak naši myslitelé už víceméně mysleli jenom v intencích té Československé republiky, byť teda na jejím počátku byli ještě vzdělaní jaksi nadnárodně v němčině a tak ještě v povědomí tu velkou monarchii měli. A pak jsme se stali tou malou Českou republikou, jako bychom rezignovali na to snažit se nějak prorazit nebo přinést tomu světu něco nového, nějaké nové myšlenky. Když se podíváme, co, já nevím, z našich filmů prorazí, nebo z naší hudby, co prorazí ve světě. Tak jsme malá země, ale myslíte, že to je stejný? Teď jsme součástí Evropské unie a právě zase je to větší prostor. Já bych čekala, že se trošku probudíme, zase se budeme snažit oslovovat celou Evropu přinejmenším, když ne celý svět. Já bych jenom zmínil, aby bylo jasno, co všechno máte za sebou, tak nejdříve vy jste začala Hrobaříky, Tajemství hrobaříků, Hrobaříci v Poznámči, Hrobaříci a Hrobaři. Přibližte, Hrobařík je brouček, že? Ale je to parta dětí, kteří si tak říkají, jako když rychlé šípy nebo tak. A říkají si tak proto, protože jejich teritorium, jaksi jejich klanu, jejich gengu, jsou pražské Olšanské hřbitovy, které jsem poznala, byť žiju celý život v Praze, tak jsem je poznala až jako poměrně dospělá a tam prostě na mě přišel nějaký jako, nevím co, inspirace, dejme tomu, a v
tom příběhu, který se mi zrodil v hlavě, vystupovalo 5 dětí a rovnou už jsem prostě začala zapisovat to, co na mě se stoupilo. Takže inspirace byl hřbitov. Inspirace byl hřbitov. Byť jako nemám nějakou jako vášeň pro hřbitovy. Ne, já bych vzpomněl na slova Borise Hübnera, který říkal, že na hřbitovech je to úžasné, protože tam jsou samé plusy. Jenom taková inspirace zase od něj. Já bych zmínil další. Přišel Befel od císaře pána. To jsou příběhy Čechů za první světové války. Skutečné? Ano, ano, ano. To vyšlo z rozhlasového cyklu Polní pošta, který jsme připravovali s mým kolegou Jiřím Kamenem. A vlastně to taky vzniklo z těch mých pamětí po těch mých předcích, protože já kromě pamětí prababičky mám ještě paměti pradědečka jejího manžela, který bojoval na italské frontě, potom otce druhého, tam dědečka, takže dalšího pradědečka, další pradědeček nemusel na vojnu, protože byl mlynář, tak potom mám dokumenty, jako jak je zproštěn rukování. Takže já mám celou hromadu dokumentů rodinných týkajících se první světové války. A když se blížilo výročí vypuknutí války, tak já jsem si říkala, bych strašně ráda s tím něco udělala. A pak mě napadlo konečně nabídnout to rozhlasu, takže jsme s panem Kamenem oslovili posluchače Vltavy a měli jsme k dispozici hromady autentických pamětí, dopisů a deníků českých vojáků. A ten cyklus má hromady 27 dílů, myslím, a vznikly z něho 2 knížky. Tak ještě zmíníme vaši nejslavnější, dalo by se říct, román, to je Teorie podivnosti, to je o vědkyni, která má talent vytvářet teorie o tom, jak svět či lidé kolem fungují, čili existuje něco jenom, ale to je problém každého z nás, každý má v hlavě něco, podle čeho si myslí, že ten svět funguje. A za to jste získala teda cenu Magnesia Litera. A je to vás, jste nejvíc hrdá na tento román, nebo všechny svoje děti máte? Všechny svoje děti mám stejně ráda. Tady se mě na to lidé nemůžu říct, jako kterou knížku mám nejradši, protože každá má něco. Jedna byla první, jedna byla jako tlustší a zároveň třeba ty Befely, k těm mám velký vztah, protože to považuji za jako důležitou práci, kterou jsme odvedli s Jiřím Kamenem, že jsme ty paměti z těch šuplíků a půd a sklepů dostali do veřejného prostoru. Ale samozřejmě Teorie podivnosti mě přináší největší návrat, jako ta návratnost je největší, no. Jak v pozornosti, tak v radosti. Já jsem si říkal, že určitě musíte vycházet z vlastní zkušenosti, určitě máte v hlavě, vytváříte sama teorie o tom, jak ten svět a lidem kolem vás fungují. Je to tak? Samozřejmě ty teorie jsou všechny moje. Ta vypravěčka se mnou nemá moc společného, ale všechny ty hypotézy a postřehy a dedukce jsou moje. Tak řekněte jednu teorii, jak to kolem nás funguje? Tak jedna z těch teorií, které ona tam rozvíjí, nebo hypotéz, je, že ulice ve městě, která vede z kopce dolů, tak málo kdy se na ní zdržují nějaké počestné biznesy, že tam nebude pekárna a prádelna, ale bude tam sex shop, nebo herna, nebo nějaká prostě putika. A z toho jsem si nějak všimla, že to funguje v Praze a začala jsem to pozorovat a opravdu to tak je, že ta samá ulice, která vede po rovině, tak tam je papírnictví, knihkupectví, najednou se spustí z kopce a začne to tam jít z kopce, jak se říká. A lidi, čtenáři si toho začali všímat a různě mě hlásí, ano, ano, je to tak, ta teorie platí. Co znamená, že dostanete cenu, takovou cenu Magnesia Litera? Otvírá to spoustu dveří. A zjednodušuje to život všem, protože když mě třeba někam pozvou do knihovny na čtení, tak nemusí složitě vysvětlovat, tohle to je paní, která napsala tyhle a tyhle knížky, ale to je prostě držitelka té a té ceny. A je to taková zkratka, která velmi funguje a jsem za to velmi vděčná, protože mě to... Teď jsem chtěla říct, zjednodušilo život, ale to rozhodně ne. Spíš zkomplikovalo, ale naplnilo. No, ono to přináší to, že to očekávání potom, jaksi je to motivace, ale zároveň dost velká zodpovědnost na to napsat další román. Je to zodpovědnost, ale to zklamání nebude na mojí straně, to není můj problém. Já jsem udělala, co jsem mohla a to ostatní nechám na lidech. Dobrá, tak
Teď vám dám slovo, abyste přečetla úryvek ze své nové knihy ze zápisků vaší prababičky. Kniha se bude jmenovat, ještě jednou řekněte. Srdce Evropy. Srdce Evropy. No a já vám teď předám slovo a přeji hezký zážitek posluchačům. Takže ještě než začne první kapitola, tak je tam krátký prolog té mladé vypravěčky. Když se ohlížím za posledním půlrokem, není pochyb, že byl tou nejpodivnější dobou, jakou jsem zažila. Navenek můj život mezi Prahou a Vídní obsal přesný kruh. A přesto je všechno jinak. Ve vnějším světě nastal přeryv a jeho děje se budou od letoška ubírat jinudy, než kam měli ještě v loni namířeno. A stejně tak je to i v mém životě, který byl donedávna dopředu nalinkován. Osoba, která si 1. února začala psát tyhle zápisky, není tatáž, která je dnes po sobě čte. Něco se přerušilo venku i uvnitř a nevím, jestli to půjde zcelit. A jestli je to vůbec žádoucí. A teď konečně 1. kapitola. Moravské pole zve se tato země, bitevní pole, jež bys pohledal. Vlak míří k Vídni východním cipem Weinviertlu. Tahle oblast Dolních Rakous se jmenuje Povínu, ale když jsem tudy jela poprvé, přišlo mi, že tu vinařství nic moc nepřipomíná. Kam jsem z vlaku dohlédla, prostírala se podél řeky Moravy jen jednotvárná rovina. Jenže tenkrát byla mlha a já jsem neviděla, že po pravé straně se v dálce nad Pomoravskou nížinou už začínají zvedat oblá návrší. Zdejší kraji od roku 1839 protíná trať severní dráhy císaře Ferdinanda, která kousek po kousku šplhla od Vídně k severu přes Moravu a Slezsko až do Polska. Měl se po ní vozit hlavně dobytek a sůl, ale později tudy putovalo ostravské uhlí a výrobky z vítkovických hutí. A pak také lidé. Ve druhé polovině 19. století byla severní dráha hlavní trasou přistěhovalců z Moravy, Slezska a Haliče. A její konečná stanice, nádraží Kaiser Ferdinands Nordbahnhof, jejich vstupní branou do Vídně. První, co v honosné hale severního nádraží spatřili, byla mramorová socha Salomona Rothschilda, duchovního otce a hlavního investora severní dráhy a také majitele vítkovických železáren, které stavbě dodávali materiál. Představuju si, že židovský bankéř z Frankfurtu, který se ve Vídni usadil v roce 1820 a zanedlouho už se pyšnil dědičným titulem barona, stělesňoval nově příchozím nekonečné možnosti dunajského města. A tak jako za oceánem kynula přistěhovalcům na uvítanou socha svobody. Ve Vídni bylo tenkrát možné všecko. Dnes je slunečno a fouká, když se boční vítr opře do vlaku, je to cítit i slyšet. Právě jsme minuli městečko Jedenspeigen a blížíme se k obci Dürnkrut. Suché kruty zní její název v češtině. Vlevo za řekou už je Slovensko, ale já se upřeně dívám z okna na opačnou stranu. V těchto místech se totiž měla odehrát slavná bitva na Moravském poli. Když jsme se o ní ve škole učili, představovala jsem si, že Moravské pole je nějaký lán kdesi na Moravě. Sama proto dbám, abych žákům hned na začátku jasně vysvětlila, že ve skutečnosti leží v Rakousku a nenazývá se podle moravské země, ale podle toku, který zdejší rovinu za tisíciletí vytvaroval. Řeka Morava se tady jmenuje March a Moravské pole se německy řekne Marchfeld. Díky blízkosti slovanských sousedů a společné minulosti má spousta zdejších obcí také česká a slovenská jména, jako Suché Kruty, u nichž se v létě roku 1278 strhla osudná bitva, kterou ve své hře Štěstí a pád krále Otakara zvěčnil rakouský klasik Franz Grillparzer. Mžourám do polí a snažím se zachytit skoro 800 let starou historii na počest ženy, která tudy jezdívala před víc než stoletím. Kolébavé vláčky tu tehdy stavěly na každém nádraží, i v Suchých Krutech. Když průvodčí hlásil Dürnkrut, vyhlédala jsem na obě strany z oken, v kterém to asi místě chudáček Přemysl Otakar padl. Rudolfu Habsburkovi jsem nemohla odpustit jeho smrt.
vzpomínala v pamětech na své vídeňské cesty a já se teď rozhlížím stejně jako ona. Vlastně tudy dnes jedu hlavně kvůli ní. Jako kdyby mi strojvedoucí četl myšlenky, zpomalí a vlak zabrzdí. Vítr po holém poli prohání loňské listí. Tam na těch pahorcích vpravo asi tenkrát vyčkávala vojska a s rykem se řítila dolů na nepřítele. Dnes tam jako bělostní bojovníci stojí v pevném šiku obří větrné turbíny a točí vrtulemi, jako kdyby máchali zbraněmi. Co by si o těch štíhlých větrnících pomyslela má předchůdkyně, která znala jen bachratý větrný mlýn z hornáckého Kuželova a jejíž vlak cestou do Vídně ještě nepoháněla elektřina z obnovitelných zdrojů, ale uhlí a pára. Znovu se rozjedeme. Na stěně sýpky u nádraží v Suchých Krutech je švabachem napsáno Raiffeisen Lagerhaus Dürnkrut. Nejen jazyk, ale i písmo a architektura Špejcharu prozrazují, že už nejsme na Moravě. Zahrádky domků kolem trati jsou o něco upravenější než u nás a podél kolejiště je uklizeno. Geneticky budou zdejší lidé asi k nerozeznání od těch zahranicí, vzhledem k tomu, jak se tu usídlené kmeny po staletí mísily. Ale smysl pro pořádek je tu trochu víc germánský. Jmenovala se Kateřina, ta žena, o které jsem se zmínila. A když po téhle trati jela poprvé, ducha Přemysla Otakara II., jehož zdejší porážka předurčila budoucí dějiny Evropy, nejspíš ještě nevyhlížela. Bylo jí totiž teprve 8 let a o Přemyslovcích toho zatím moc nevěděla. Do Vídně jí vezla starší sestra, do nemocnice. A když se malá Kateřina vracela zpátky na Moravu, přivážela si sebou domů velikou mrkací panu. Kromě obyčejných lidí cestujících do Vídně a Dolních Rakous za prací, obchodem nebo novým živobytím, vozila severní dráha i vojáky. Po železnici se vypravovali dobytek v prusko-rakouské války, tudy mířili opačným směrem čeští a moravští rekruti na srbskou a italskou frontu první světové války a zpátky se mnozí z nich vraceli lazaretními vlaky do špitálů a z Otavy ven podél ní. To tenkrát ještě stávala nová budova severního nádraží, Wien Nordbahnhof ve vší své nádheře, s dvouramennými schodišti, sloupovým, křišťálovými lustry a zdobenými stropy s žebrovými klenbami. Nádražní budovy byly výkladními skříněmi podunajské monarchie a tahle byla ta největší a nejnádhernější ze všech. A mramorový Salomon Mayer, svobodný pán z Rothschildu, tu žehnal všem příchozím bez rozdílu víry a stělesňoval jejich vídeňský sen. Jenže šťastné časy, kdy se židovský přistěhovalec mohl stát rakouským šlechticem a magnátem, už neměly dlouho trvat. Po Anschlussu byla socha z nádraží odklizena do muzea a vídeňští židé z Rothschildova nádraží prchali do Československa a dál. V průběhu války pak byly členové společenství, které se tolik zasloužilo o bohatství, slávu a duši metropole, odvlékání do koncentračních a vyhlazovacích táborů, a to i ze severního nádraží. Osvětim je jednou z historických stanic severní dráhy. Na severní nádraží přijížděla ze Slovácka i Kateřina. Co vím, naposledy tu vystupovala v roce 1932, to mramorový Salomon Rothschild ještě kynul cestujícím a netušil, že výstavné nádraží má před sebou jen pár desítek let. Bývalá vstupní brána z Moravy, Slezska a Haliče, poškozená bombardováním a dělostřeleckou palbou, nadobro ztratila smysl existence ve chvíli, kdy dříve nepostradatelnou severní dráhu přehradila železná opona. V roce 1965 budovu strhli, přesně 100 let od jejího dokončení. Definitivně tak zmizel svědek velké české, polské a židovské emigrace do vzkvétající Vídně. Jedině socha Salomona Rothschilda z vraty 20. století přežila v závětří depozitářů a na velkolepé nádraží Nordbahnhof dnes upomíná jen tuctová ulice Nordbahnstraße. Vlak už mezi tím zase nabral rychlost a odpočítává posledních pár desítek kilometrů do cíle. Od hranic jsme projeli obcemi Pernitál, Ranšpurg, Cáhnov, Střezenice, Přílepa, Niderspelk a Suché Kruty. A čekají nás ještě
Magersdorf, Zonger, Husník a německý Ogrun. Tyhle názvy tu asi už nikdo nepoužívá. Stejně jako hlavní stanice severně od státní hranice, nikdo nenazývá Lundenburg, Göding, Altstadt, Prerau, Leipnik, Olmütz, Weißkirchen, Ostrau a Oderberg. Dvojjazyčných pojmenování je na moravském poli jako na Seto. Některá z něj česky, jako Dolní Opatov, Škarohlíd, Čistějov, Vrbovec, Hrádek, Fráma nebo Čistrov. A jiná mají názvu k slovenštiny, jako Vemprisko, Hrubý Enčesdorf, Šenava, Rozvrtňák, Losej, Horisej, Bratisej, Guštatín, Bratštatín, Šenkárka, Limiždorf a Poturno. V těch městečkách se možná ještě tu a tam najdou domy, které pomáhal stavět Kateřinin tatínek jako mladý zedník a později jako polír. Než opustíme Moravské pole, nesmím zapomenout ještě na jednu věc. Na samém jihu Moravského pole, skoro až při Dunaji, stojí zámek Eckartsau, neboli Krcov. Právě tam se s Rakouskem loučil poslední Habsburg, který impériu vládl. Císař Karel I. a jeho manželka Zita tu trávili poslední dny na rakouské půdě, než se odebrali do nedobrovolného vyhnanství. Co na Moravském poli kdysi dávno začalo, tam symbolicky také skončilo.